Toto je pravdivý příběh. Stále jej žije Johnny Eriksonová. Johnny. No tak přidej. V hlavní roli v českém znění Eva Horká, Jiří Brůdr, Taťána Medvecká, Antonín Navrátil, Petr Pospíchal, Jana Drbohlavová, Eva Spoustová, Tomáš Depfr, Táňa Fischerová. Kamera. Střih. Hudba. Scénář podle knihy. Vedoucí produkce. Producent. Režie. Léto 1967. Kathy, že mám jen se. Asi tam mám písně. Musíte ji nahlásit tam před tamhle. Hned jsem zpátky.
odpočinu si a budu v pořádku. Snad ta hloupá stuhlost zmizí. Skočila z vody? Úplná hloupost. Takových případů tady máme, nejsi výjimka. Řekni, jestli něco ucítíš. Dobře. Promiňte. Mám tady dceru. Půjdu večer domů? Johnny, já vím, nejsem že... Nejsem Johnny, ale jsem Johnny. Táta myslel, že budu kluk. Kdyby mě neštípnul krab, vůbec bych se neotočila. A bylo by pozdě. Otec je tady. Tati, musíš něco podepsat. Aby jí mohli operovat. Čeji. Dobře, jdeme za doktorem. No tak, Katy. Podívej, tvou nehybnost způsobila zlomenina páteře. A já musím operativně zmírnit tady ten tlak. Co je? Co to děláte? To není for, vlasy, ne. Je to nutné. Přestaňte! Uvidíte, že s váma táta zatočí. Tak dost! Uklidněte ji. Johnny, prosím. Přestaňte. To nic není. Prosím vás, promiňte. Promiňte mi, já se vás bojím. Přestaňte, prosím. Ticho. Bůh je můj vlastníř. Nebudu trpět nedostatkem. Jak se cítíte? Dík. Ujde to. Klub, prosím, bazén. Dick Filbert? Moment. Dicku, máš telefon? Dick Filbert. Ahoj, Jay. Líp, že jste si s Johnny něco plánovali. Jay, co se stalo? Jsem doktor Sherrill. Vaše dcera utrpěla zlomeninu páteř. Poškodila si míchu. Jinými slovy, zlomila si vás. Ale neumře, vidíte. Budou to 4 kritické dny. Tak ho. Nesmí se proležet. 2 hodiny na zádech, 2 na břiše. No.
Tlačí ho noční můra. Jednou skončím v blázinci. Halo, je tu někdo? Jdu tam. Fajn. Tony, jsem tady, co je? Někdo tu strašně stanal a řinčel řetěze nebo co? To se hned zpráví, divinko. Odpočineš si. Kdo to vlastně jsem? Tady, aby někdo něco věděl. Dobrý den. Jak to s ním vypadá? Zařídím to sama. Počkej moment. Jednotka intenzivní péče sestra Pauline. O, ano, doktore. Demerol 100 mg. Ano, po 4 hodinách utišující prostředek. Postarám se, děkuji. Pauline, budu potřebovat pomoc s paní Volisovou. Ahoj, krásko. Lidi tu umírají, deku. Poles. Dáš pusinku, Johnny? Je nádherný. Tak malý a chlupatý. Vidíš, počural mě. Jistě jste zvyklí na hloupé otázky. Zkus tam. Tak jo. Mám zlomený vaz a mám být mrtvá. Proč to trvá tak dlouho? Přestál asi 4 týdny. Krize už pominula. Jsi nadále řádným členem lidské společnosti. Brzy tě budu operovat. Spojím kosti krční páteře a pak tě zbavím toho svěráku. Mami, věděla jsi to? Ne. Chtěla bys vlastní pokoj? A s oknem? Aspoň je to barevnější. Nesnáším jenom bílou barvu. Kam mám pověsit bobulku? Na strop. Tadá! To je ale nechutný. Je to čistý? Mami, nejsem tak pitomá. Za chvíli se vrátím. Johnny, doktor přijde hned, jak Johnny odoperuje. Snad se uzdraví. Promiňte, už doktor Sherrill skončil? To opravdu nevím, pane. Doktore Sherrille. Je v pořádku, pane Eriksene, skončil jsem, je jí dobře. Víte, když jsem byl mladý, zápasil jsem. Dokonce na olympiádě ve 32. Zlomky sekund rozhodují v každém utkání. Tlačíte soupeře a on vám nasadí kladivo. Chcete se vymanit, vaše síly se střetávají. A když soupeř ochabuje, zakoušíte pocit, že jste nepřemožitelný.
Myslím, že ve své profesi zakoušíte totéž. Vaše ruce a mozek vám napovídají, že vítězíte. Dá se to tak říct? Řekněte mi, doktore, zvítězil jste v našem případě. Rád bych to věděl. Podařilo se spojit zlomené kosti? Doktor říká, že se operace podařila. Za chvíli přivezou Johnny z pooperačního oddělení. Nevyzdobíte také ostatní pokoje soukromých pacientů? Tak šikovné zas nejsme. Řekněte, kdo by měl zájem. Johnny. Vaše dcera bude potřebovat všestrannou pomoc. Ale nejtěžší bitva se bude odehrávat v oblasti psychologie. Vždyť jste řekl, že operace byla úspěšná. Doktor říká, že Johnny bude navždy nepohyblivá. Chirurgické spojení kostí na tom nic nemění. Doufám, že se začas obnoví funkce rukou. Tady. Tak vítej, Johnny, jsi správná a znáš tě každý potrát, mámy. Písně přejem ti s láskou, měj váš jen úsměvnou. Ježíš, všechno nejlepší. Šťastné narozeniny. Mám narozeniny. Já odemku, mám. Večeřet budeme v jídelně. Mami, proč máme nosit nádobí? V kuchyni je příjemně. Prostři v jídelně. Ani jíst nebudeme společně. Co si dáme k večeři, mrkev nebo špenát? Nebudeme se přece chovat jako blbečko. Háno, husu, pitomá! Máte pracky ze dřeva! Nervová soustava už asi začíná reagovat. Uzdravuje se. Je to dobré znamení. Zavři dveře. Prosím. Tati, nechci, aby ses na mě díval ze země. Na zemi jsem jako doma už velmi dávno. Vždycky jsi byl a budeš frajer. Mám pro tebe dárek. Až budeš moct víc chýbat hlavu. Vidím skoro celý pokoj. Budu v té věci dlouho uvězněna. Tati, řekni to rovnou, ti mi nejvíc pomůžeš. Johnny, tvé zranění bude mít asi trvalé následky. Miláčku, tancovat už nebudem. Tati, já budu chodit. Tak se zbytečně netrap. Co pak tohle může být tvá vůle? Udělala jsem všechno, co žádáš. Abych se stala křesťankou. Litovala jsem všech svých hříchů. Hluboce. Jak se mi tohle mohlo udělat? Je to tvá vůle.
Jsem hloupá, že se snažím s tebou mluvit. Jsi neosobní jako tyhle přístroje. Jen hloupáci věří, že bdíš nad lidmi. Nad tím, co se s námi děje. Musíš mi pomoct, Tejano, jsi moje nejlepší kamarádka. Jistě. Tak co? Vím, že to přijde. Dřív nebo později. Chci, aby to bylo dřív. Dej mi něco. Sežeň mi prášky. Hele, nezbláznila ses. Já umírám. Jsem už skoro mrtvá. Ale nejsi. Kdybych se mohla hýbat, pomůžu si sama. Prosím tě, udělej něco. Jestli mě máš ráda, nic necítím, nebude to bolet. Potřeš mi zápěstí. Nikdo se to nedoví. Neudělám to. Nežádej mě o to. Tak to udělám sama. Ne, Johnny, je to hřích. Hřích? Co do toho pleteš, hřích? Včerejší den smazal všechno předtím. Připoutáme tě a začneme s rehabilitací. Proč mě balamutíte, doktore? Jsou totiž specialisté na poruchy pohybového ústrojí. Ty máš cit v ramenou, v horní části paží a v prsou. Vytrénuješ si zádové a ramenní svalstvo a tím nahradíme činnost některých svalů na rukou. Takhle mi chcete trénovat ruce? Podle zprávy jsou tvé bicepsy z 50% funkční. Bicepsy jsou důležité svaly, které nám pak pomáhají hýbat pažemi, víš? A jak si na tom se dozvíme, jen když budeš spolupracovat? Fakultní nemocnice Univerzity státu Maryland. To byl zmatek. Kolik je hodin? Bude 8. Jak je? Pozdní návštěva, ne? Každý mě svezl jenom kousek. Začal jsem stopovat hned po škole, víš? Jedu za tebou 5 hodin. Co to vyvádíš? Trochu měním scenérii. Noční sestra se zblázní. Záleží ti na ní? Trápila mě noční můra. Zdálo se mi, že ses na mě vykašlal kvůli Ginny. Ginny Nortová. Že mě miluješ a nikdy mě neopustíš, tyku. Miluju tě. Miluju tě. Miluju tě. A nikdy tě neopustím. Budu jako vrací automat. Vhodíš minci a já spustím. Nechtěla jsem to udělat. A hlavou už hýbeš mnohem víc. Bezva. Teď já rehabilituju. Hrůza. Dokážu to jen, když budeš se mnou. Jestli mě opustíš, umřu. Vím to. Prostě to vím. Poslyšte, Lady Macbeth. Když povedete tu temnou samomluvu, budu opakovat. Miluju tě a budu stále s tebou. Navždycky. Asi prý mě odtud převezou do rehabilitačního ústavu. A kdy? Kdo ví. O tom rozhodují oni. To znamená pokrok, ne? Ah, počkejte, prosím. Tolik barev. Až mě bolí oči. Ach, do 8 nedává nic slušného. Spouná samýma reprízama. Prý jsou do pokoje v New Yorku a Johnson povolal výsadkáře. Myslíte, že k něčemu dojde i v Baltimoru? Hlavně musíš líp jíst, nebo tě napíchnou znovu na flašku. Promiňte,
Doma jsme si přídle povídali. Žádný strachy, cvičíme vás tu přes 400. Paolo. Je to dobré. Na poprvé 10 stupňů, to je dost. Erle, mrkneš se mi po práci na auťák? Zase spojka? Ty cizí auťáky jsou ale křápy. Ale krásně. Stop. Počkejte, víš, ne. Už nemohu. Myslíte, že omdlíte? Aha. Za chvíli se vám prokrví mozek. Brzy budeš sedět zpříma. Sadím se. Já ne. Tentokrát ne. Raule, tohle není dálnice. Odešel odtud někdo po svých? Jistě, že každého se rádi zbavíme. To je ono! Do toho! Rýma, natři ho! Pokecáme. Ráda. Co je Woodlawn? Okrajová čtvrť Baltimoru. A za drahé zeleně, co? Musela si být ve škole šplhon. Napočítala jsem ti 16 pochval v indexu. Aha. Prohlídla jsem si ho. Pobavila ses. Kam chodíš do školy? Já? Západní střední cementózní blvárna. Tam by snad zežloutla i tráva. 2 roky a praštila jsem s tím. Ty a já jsme teď tady. Jak jsi sem dostala? Říkají, že prý mám nádor na páteři. Ale nic moc nevědí. V téhle zrůdné fabrice z toho dělají děsnou záhadu. Ach jo. A za všechen přepich a pozornost si nechají bohatě zaplatit. Co říkáš cvičení? Omdala jsem. Škoda. Buď ráda, že jsi dostala Barbaru. Ta aspoň nechce, co nezvládneš. Úplnej Disneyland. Snaž se, jako by šlo o všechno. Zvládla jste to. Díky. Večer upeču koláčky. Oslavíme to. Venku sněží. Johnny. Padají vločky. Thank you.
pracovat, proč by nemohla rodit? Já ale nechci. Má ještě čas. Ztratila by formu. Jedno hříbě ji nezničí. Rozdělíme se o peníze. Ty kalhoty jsou krátký. Konkni na ponožky. Třeba ses vytáhla. Jay, až se o to dostanu, chci, aby Bobulka jezdila jako dřív. Jak se ti povedlo mamku a taťku udržet venku? Výhruškama. Že zkazí překvapení, když půjdou dovnitř. Už to bude. Veselé Vánoce. Fantastická. Bílé Vánoce. Objednala jsem si. A jedeme. Pozor, Jay, kouže to. Lidi jezdí před Vánocemi hrozně neopatrně. Naše maminka má ale postřeh. Mami, já se nemůžu polámat, jsem už polámaná. Veselý den září, já jsem svá ve tváři, to dítě jež nám krom vždy dala slusou. Zasnupy vzlíží na betlemskou chýši, teď Bohu zdejme díky, teď Bohu zdejme díky, že touto šťastnou chvílí dáří se zvíří. To je krásně, děkuji moc krát. Šťastné Vánoce. Je tu mín z matku a vedem stejnou bitvu. Jsme v prekérní situaci. Nejhorší je, že člověk musí všechno vysvětlovat pořád dokola. Hele, příbuzný, ty mě žerou nejvíc. Mají nás za debily. Můj strejda se mě zeptal, jestli umím ještě číst. Dobrá otázka. Co jsi mu řekla? Že ne. Že nohy paralyzovaly i můj vzácný mozek. Víš? Už jsou tady. Barbara Woltersová a Cassius Clay. Konec Vánoc. Potřebujeme čistý prostěradla. Nemůžete nám převlít z postele? Ten idiot nás včera vynechal. Prádla je málo, jsou dovolené. Smrdí to tady. A budeš trénovat. Erle, co se děje? Moc se dělal. Kosti rozedřeli kůži. Ale řekněte mi... Musím jít. Erle, zkontrolujte to. Do pokoje strčí hlavou kluk a ptá se. Kdo si chce zahrát baseball? A my na to nemůžeme, hýbeme jenom krkem. Ale on povídá, nevadí, dáme vás na druhou metu. Nemusíme vás uspávat, pokud nejste moc cimprlich. Trochu vám opracuju kyčelní kost. Oškrábnu vám výrůstky, aby vás už tolik netrápili. Hm? Řešte. Dláto? Paličku? Pláč, Johnny. Uleví se. Nemůžu brečet. Nikdo mi tady neutře nos ani slzy. Jsem tu já. A co bude zítra? Když budu brečet a ronit slzy pořád dál? Dobrá, Johnny. Odhalila jsi mě?
chci zaplašit skutečnost, ve které ty teď musíš žít. Za posledních pár měsíců jsem probral celý svůj život. Tvá víra zatím nikdy doopravdy nenarazila. Myslím, že jsem na škole mentálně zakrnil. A teď? Snažím se nějak pochopit svět. Tvou bolest. Bože, když nemůžu umřít. Ukaž mi, jak žít. Prosím. Jestli mě slyšíš. Jaro 1968. Ahoj, dámo. Máte přání? Diana. Stýskalo se mi. Ty jsi tu uniformu někomu štípla, ne? Můj nový převlek. Líbí se ti? Ale tady nemají moc smysl pro humor. Hele, ti blbouni nepouští návštěvy před 14:00. A měli by ti zatrhnout to koukání na televizi. Jsem dobrovolný personál, můžu s tebou být celé dny. No a co tvoje škola? Nenastoupila jsem semestr. Oh. Ty jsi se úplně zbláznila. Proč? Prostě jsem se jenom nezapsala. Mají všetečné otázky a já ještě nevím, co chci vlastně dělat. Už jsem i prosila Boha, aby mi něco poradil. Zkrátka hledám. A dokud nenajdu to pravé, budu plnit tvá přání. Takže máš osobní zdravotnici. Tak, prima. Teď tě prohlédnu. Mastné vlasy, zuby nečištěné. Ten ostrý dech. Kde máš zubní pastu? Jaký to je? Další. Co tvůj krk? Tohle tě zabíjí. Už aby. Fajn. Budu mít vlasy stažený, že mi to umrtví mozek. Ale líbí se mi to. O pane můj, změň jméno mé. Doktor King přiletěl do Memphisu ve středu ráno, aby podpořil stávku 1300 pracovníků zdravotnictví, kteří v tom... Už se nedá vůbec nic věřit. Doktor King celý život bojoval za lidská práva proti násilí... Jakoby se svět rozpadá. Doktor King před smrtí řekl, že právě duchovní zkáza prohlubuje její zoufalství a beznaděj. Ne tak silně. Nebo tě chytí křeče do čelistí. Jako v první třídě. Proč se musím učit psát pusou? Je to nechutné. Budu zazhýbat rukama. A co když ne? Musí to se mnou dokázat. Včera to nefungovalo. Takže další noc v téhle sauně. Jako byste tady trpěli sami. A v džungli není náhodou horko? No tak, tyhle krámy tu překážejí a jenom chytají prach. Nejsme přece vaše služky. Vás určitě k nikomu nic osobního neváže. Ty. Musíte ještě obrátit BJ. Nikdo se od večeře neukázal. Měla bych to nechat ranní směně a ne vás obracet. Tady jsou jen samí negři a hypíci. Mají nás přece obracet dva lidé. Žádný strach, zlato. Ani to neucítíte. Annie?
Ohlásím to vrchní sestře. Doktor si vás podá, uvidíte. Pochybuju. Kdybych já byla dost rychlá, tak vám zmaluju ten váš ksicht. Ty černá nádhero. Drž se, zlato. Viděli jsme to. Bude vás žalovat. Dosvědčíme to. Dobrou, dámy. Díky, je to úleva. Tak pojď. Víš, zdálo se mi, že zas budu chodit. Musím denně tvrdě pracovat. Milá maminko a tatínku, jak se vám líbí můj nový rukopis. Aha, mohla jste mě zasáhnout. Chci, aby si z toho něco vytvořila. To je for? Něco, co se ti líbí. Tímhle. To nepůjde. Dřív jsem slušně kreslila úhlem. Táta je vlastně kumštýř. Ale to bylo rukama. Schopnosti a talent jsou přece tady. S trochou cviku dokážeš ústy totéž, co rukama. Kam se podělá má svěží pleť? Jay snad přijde dřív než Dick. Řekla jsem jí, aby mi přinesla šminky. Od teďka jich spotřebuju tuny. Hele, půjčím ti svoje, Johnny. Zmaluju tě jako havajskou tanečnici. Fajn. Bezva. Příjemné. Jak vypadám? Jako manekinka v módním časáku. Hezké narozeniny. Trčí ve třetím patře už 10 minut. A lidi, aby snad chodili pěšky. Deko, pojďme už odtud. Už jede. Už jede. Jedeme, rychle. Jedeme na oslavu. Vezmi si tenhle větší. To není jen tak. Johnny, podívej se, všechno nejlepší. Všechno nejlepší. To jste napsali uslo. Taky už nejsem tvá malá holčička. Já tě stejně nedám. Brzy tě propustit, musíme myslet dopředu. Jak to víš, kdo ti to řekl? Moje holčičko, můžeš zůstat ve městě s maminkou a se mnou. Ale Jay chce, abys žila u ní na farmě. Tak přemýšlej, co bude pro tebe lepší. Je to tamhle.
A teď odkryj to. To jsem já? Můžeš si to pověsit, aby zakryla prasklinu ve zdi. Nikdy jsi mě přece neviděla jako kočku. Děkuju. Snad dostanu podporu, abych si pořídila takovýhle vozidlo. Jseš jako závodník. Víš, že jeden ze sedmi to nedokáže, když odchází? To se sem vrátí? Ne. Prostě se ho zbaví. Navždycky. Hele, co se to tam chystá? Mňam, mňam, mňam. Jak to, že ta dáma dělá ve dne? Myslela jsem, že slouží jen noční. Podrž mi to. Já jí něco ukážu. Upír bíle má. Počkej! Já ti ukážu, ty upíre. Velice lituji. Tebe to tak určitě mrzí. Vsadím se, že jste to připravovali měsíc. Přidala jsem místo, abych zabrzdila. Ty jedna černá nádhero, ty máš plhat po stromech. Neřídit vozejk. Ještě dobře, že se vám to stalo v nemocnici. Ahoj, Barbie. V noci mě zase píchalo v rukou. Už jsem dobrá. Nemám ráda loučení. Přesto jednoho dne odejdu. Máš chvíli čas, Johnny? No pokec. Je to divný. 2 roky se mě nikdo nezeptal, jestli mám čas. Moc vám za to děkuju, Barbie. A za jiné věci taky. Já bych bez vás nic nedokázala. Jsem rehabilitační sestra, Johnny. Mou specializací jsou bezmocní, to nás svedlo dohromady. V tom křesle tě neuvěznil Bůh, zavinila jsi to sama. Ve škole jsme tomu říkali střelecký, skokanský nebo motocyklový syndrom. Můžete mi to vysvětlit? Stejně jsem o tom chtěla mluvit. Víš, některé fyzicky zdatné lidi před nehodou přímo vábí nebezpečí, riskují. Mám 3 pacienty, kteří se zmrzačili na motorkách. Ani na okamžik nepřestávají snít o tom, že zase budou chodit. Proč mi o tom vyprávíte? Protože si to dodnes zřejmě neslyšela. Mám právo na soukromí i v téhle zoo. Nechte si to! Johnny, já vím, že nejsi pomatená a nedíváš se na život pokřiveně, ale kdybys odtud odešla se slovy já chápu, jen aby řeč nestála, pak to bych ti posloužila tím nejhorším způsobem. Ty už nikdy nepohneš prsty. Neučešeš se. Nenalíčíš si rty. Nikdy nebudeš řídit auto. Nikdy. Pak se nevrátím domů. Jako bez ruká ne. Smířila jsem se s tím, že celý zbytek života jen prosedím. Ale bez rukou jsem bezmocná zrůda. Řekla jste, abych na sobě pracovala, že se alespoň trochu rozhýbám. Chcete se mě zbavit, abych někomu uvolnila postel? To není pravda. Nestane se zázrak.
Můžem to zrušit. Stačí slovo. Nestraš, tati. Chci to. Dobře. Bobulka je příliš dobrá na to, aby se jen pásla. Bojte se zbytečně. Jay? Ano? Co je to za kluka? Poslala nám ho Diana. Hledal letní brigádu, nějaký Steve. Chtěla jsem, aby tátovi pomohl. S tou sekirou se přizabije. Nejlepší sportovkyně Johnny Eriksonová. No, Diano, co je to za nápady? Školu si absolvovala. Nemůžeš se stále topit v minulosti. Jak víš, co je pro mě nejlepší? Jsem tvoje starostlivá kamarádka. Musím ti poradit s tou citovou veteší. Neprosila jsem se ti o to. Neber mi ten index. Neber mi ho. Schovám ti ho. Diano, prosím tě, vrať se. Promiň mi. Diano. Tak dobře. Teď tu nikdo není, jenom ty a já. Bože. Dobrý den, slečno Eriksonová. Dobrý den. Čekám na vašeho otce. Budeme opravovat střechu. Říkejte mi Johnny. Asi tak vypadám, ale nejsem stará. Prosím, Johnny. Co čtete pěkného na té střeše? Ano, mám rád Izajáše. Ale ti, kdo v Hospodina skládají naději, nabývají nové síly, vznášejí se jak orlové. Běží bez únavy, jdou bez umdlení. Pěkně to zní. Ale on mluví o běhu a chůzi v duchovním smyslu. Ne fyzickém. Asi ano. Dobrá práce, chlapče. Jseš pečlivý a taky důkladný.
Kde ho Diana objevila? Myslím, že mluvili v jejich kostele. Zná dobře Bibli. Jasně, má otce kazatele. V kostele? Ve kterém? To já nevím. Asi putující kazatel. Diana mluvila o dodávkovém autu. Dodávka? Oh, strašný. Už je vidím někde na nároží. A s bubínkem. A rozdávají obrázky ďábla z lahví, skotské whisky. Co vás čeká na věčnosti? Jsme snobové. Na škole bych si ho ani nevšimla. Diana mi říkala, že jste byl mistrem zápase. Moc toho nezbylo. Ale kdysi jsem porazil soupeře dvojnásobné váhy. Loni jsem to zkoušel za juniory, ale vybouchl jsem. Povíš mi o tom? Umím poslouchat. Víte, já bych rád vypadal navenek tak, jako se cítím uvnitř. Víš co? Ukázal bych ti pár chvatů. Milý Diku, Bůh neznámo, proč nevyslyšel naše modlitby. Nikdy nebudu vládnout rukama, navždycky jsem bezmocná. Nebudu ženou, jakou bys potřeboval. Ráda bych, aby si svobodně zvolil jinou partnerku. Hej! Jak se vede? Uvázla jsem. Co jsi to prováděla? Sluší ti to? Ahoj. Jenom ahoj? Tobě se ahoj nelíbí? Aby jsi svobodně zvolil jinou partnerku. Nevěřím ti ani slovo. Staré časy jsou pryč. S někým vyrosteš, ale ne pro něho. John, myslím, že Bůh nás obdařuje uvážením. A jestli chce, abychom se vzali, tak si poradíme. Snad bych se na to dívala stejně, i kdybych nevězla v kolečkovém křesle. Ale život lidí mění. Znáš všechny ty velké lásky a věčná přátelství s Kena. Moje city se nikdy nezmění. Kde to?
Diana. Zavolej na ní, že jsme dole. Nejsem na ní zvědavá. Ahoj, Diana! Ahoj, Jay! Co je mezi váma? Počkej, co to děláš? Ahoj, holky. Hele, dneska jsem potkala bezva chlapa. Koho? Franka Muda. Má to ale háček. Jezdí na koni. No a? Liga marylandských jezdců pořádá o víkendu výšťku a on mě tam pozval. Já ovšem seděla nejvíš na poníkovi, na školním vejletě, no a to je pěkně dávno. Tak musím zkrátka rajtovat. Co vy na to? Raz, dva, tři. A je to. Že se neroděj menší. Všechno zvládneš, uvidíš. Je! To je pomsta. Musíš napřed pomalu. Počkej, počkej, koni. Aha, co mám dělat? Sedět zpříma. Přitáhni mu otěže. Budeš muset vydržet 3 až 4 hodiny. Ve výprodeji mají nádherné svetry. Tak tam nejdřív zajedeme a najíme se potom. Tátův nový zvěřenec pohybu. To se předvádíte? Cože? Počínáte si jako Steve McQueen. Ještě moc ne, ale jednou se proslavím. Ve škole to bylo fajn. Vy opravdu pořádáte před školou pro děti kázání? Ano. Házej nám šestáky. Dostanete infarkt. Krása! Opřete ho o vítr. Jako můj život. Vzlety a pády. Co Bůh sledoval, když vás spoutal zákonem zemské přitažlivosti? Kolem něho poletuje spousta andělů. Nemohl jednoho vyslat, aby zbrzdil můj pád? Rozhlédněte se trochu kolem. Skoro každý hledá nějakým svým způsobem Boha. Jenže ho každý chápeme jinak. Velký kazatel na nebesích. Vyslyší nás někdy? Tu cestu musíte překonat vy, to nemohu za vás. Bez Bible jsou slabé bohy vedle? Je v ní všechno, Johnny. Stačí otevřít. Chtěl jste mě zlanařit, proto jste přišel. Já a někoho lanařit.
Co to tu máš? Je Steveova. Půjčil mi. Máš už 3. Jenže oticho neví. Tahle je s poznámkama. Zatím víme velmi málo. Poznáváme z ní asi tolik jako z odrazu na hladině nebo v zrcadle. Ale jednoho dne ho spatříme. Staneme mu tváří v tvář. Těm, kteří jsou ztraceni, z ní asi pošetile, že Ježíš zemřel, aby je spasil. Neboť Bůh ve své moudrosti chápal, že ho lidé neobjeví ve třpitivém pozemském hávu. Bůh ve své slabosti, Kristus zemřel na kříži, je mnohem silnější než kterýkoliv člověk. Někdo se třeba zeptá, jak může mrtvý znovu ožít. Když vložíte do země semeno, musí nejprve zemřít, aby z něj vyrostla květina. A zelený výhonek se liší od semene, které jste zasadili. A jako jsou různá semena a rostliny, různé jsou i plody. Andělé na nebesích mají jiná těla než my. A jejich krása a sláva se liší od krásy a slávy pozemské. Ale všichni, kdo žijí v Kristu, budou mít totéž tělo, jako má on. Říkám vám, bratři, že... že pozemské tělo z masa a kostí nevstoupí do Božího království. Naše pomývá těla nejsou připravena pro život věčný. Ano, Bože. Nebudu se pokoušet pochopit, co se mnou zamýšlíš. Ať už mě překvapíš, nebo ne. Záleží na tobě. A pomoz mi, abych příliš nepřekážela. Co tu děláš? Jen si povídám. Netrap se a spí. Thank you.
Děkuji ti, otče, že jsi nechal vstoupit do mého života Steve'a, aby mě vedl do tvého světa. Nalezla jsem smysl. Jaro 1972. Pozor, prosím. Maličko se srovnáme. Chcete nás? Ano, dívejte se laskavě sem. Připraveni? Jedeme, pozor, usmívat se. Další, tak, děkuji. Můžeme podjet? Ovšem. Probuď se, máš návštěvu. Jakou? Pánskou. Prý si ho pozvala. Neblázni. Dobrý den. Je v obýváku. Vy? Doufám, že nejdu brzy. Proč pak? Řekl jste, abych přišel kdykoliv. A vaše slova jsem si pamatoval. Pomoz mi. Myslím, že jsme se viděli na svatbě a trochu se bavili, ale... Zapomněla jsem jméno. Don Bertoli. Psáno 2L. Aha. Dneska jen záříte. Kávu? Ano, fajn. Díky. Tak co? Krásné ráno pro výjíždku. A kam? Prostě kamkoliv. Třeba někam na Floridu. Dostat mě z auta a do auta vyžaduje cvik. Tak mě to naučíte. Johnny? Myslíte, že mě sem složíte? Žádný strach. Johnny? Byla jste někdy v Pimlíku? Ovšem, v Prýkvisu. Mám radši jiný sport. Tak se mi to stalo. A cítíte vůbec něco? Nohy a ruce necítím, ale v pažích jakoby... Znáš to, jako když tě brní v noze. To si poskočím. Proč vás nespraví? Nejde to. Dobrý? Dobrý. Můj tým. Ahoj, Jay. Jak bylo? Hrozně. Fajn. Dovolíte? Teď
Připadáte těžší. A bude tou pizzou, asi. Dobrý? Aha, ještě nohy. Moc se mi to líbilo. Děkuju. Mě taky. Hej, počkejte chvilku. Na tuhle cestu nemáte řidičák. Do toho. Hit, hit, hit. Překážíte mi v cestě. Rovnou za mnou. Je to jasný? Jasný. Rozumíš? Dík. Jo. Johnny, to je Bernie. Ahoj, Johnny. Tam je to asi dost zlý, co? Příšerný. Tak mi jedem. Výborná. Tak ty? Byť zase já. No. Tak to se mi nechce věřit. To je vážně, bylo to tak. My, kdož věří, jsme pevně spěti s Ježíšem jako součástí krásného, neustále rostoucího Božího chrámu. Čekám tu na tebe celé odpoledne. Řek si ve dvě. Vydrž ještě chvíli. Ještě jsme se nedohodli. Dobře. Mám totiž celý dny fofr. Tak je to. Nejsi moc přecitlivěla? Je cti žádostivý. Usiluje o tebe a já nevím proč. Má svůj vlastní svět. Jde za tím, když něco chce. Dáš mi kávu? Nejste zaslíbeni s Dickem? Zaslíbeň. Seš jak je ptiška. Počkej, Johnny. Lásku můžu mít i v hlavě. Nejenom od krku dolů. Já to nemyslím zle, ale proč si koleduješ o bolest? Ten papír se máčil celou noc. Připravila bys mi ho? On je silný. Ať se stane cokoliv, Don to zvládne. Johnny, ty tečky, opojení a slovíčka se rodí snadno. Ale nic to neznamená. Měla by ses ode mě odpočinout. To je Diana. Ahoj! Je asi těhotná. Hele, koukejte, co právě přišlo. Připadám si jako kouzelník. Jen jsem mávla kouzelnou hůlkou. První cena. Přihlásila jsem to před měsícem. Ty jsi napsala, že je to pusou? Hele, z knihy osobností ti ještě neznají. Ale jsi první.
Teď tuhle notu a tuhle tady. To tvoje prsty nemohou zvládnout. A ještě ty rozložené akordy. Johnny, zapomeňme na naše dohadování. Proč se nezeptat jeho? Na co? No, Ježíš řekl, zeptejte se mě, co chcete, a já vám odpovím. Ale víš... Poslyš. Mám dost víry pro nás. Done, máš čas? Jistě. Jdem ven. Pochopte přece, že nejsem zlej vlk a nechci jí ublížit. Nepovídejte. Já jsem věřící. Bůh měl dobrý důvod, aby nás vedl s Johnny dohromady. Jo, svatba. Chci k tomu Pánu Bohu taky něco říct. Chránit ji věčně nemůžete. Taky někdy sníš? Když spím, občas. Myslím, když jsi vzhůru. Sníš někdy o mně? Ty jsi ale sobecký člověk. Sníš někdy o nás? Jak žijeme spolu? Doopravdy? Některé sny jsem vzdala kvůli zdraví. Šlo by to. Trochu menší byt, všechno pohromadě, lehké ovládání. Moc mě nezáleží na jídle a vaření. A co kdybychom měli byt jako ze škatulky? Spali bychom spolu? Někdy. A co? Naše děti. Co s tím? Rád bych s vámi žil a učil se vás milovat, má paní. Teď už jsem začal. Neříkej to, když to nemyslíš vážně. Prosím tě. Myslí to vážně. Výborný nápad, uděláme karamelová jablka se šlehačkou. Celou horu jablek se šlehačkou. Výbor by nebylo špatné přidat nějaké ošichy a mandle. Pro zpestření. John to má rád. A všechno jsem to připálila. Na úkol. Výborně. Vím, že se dějí zázraky, když patříme tobě. Ať přijde čas i pro ně.
Když jsem byla v nemocnici, vtrhl do mého pokoje kluk. Popadl mě za ruku a nahlas se za mě modlil. Nikdy nezapomenu jeho tvář. Bože, uzdrav tu ženu. Dostala jsem křeče. Zdalo se mi, že se uzdravuju. Jo, to zbyla ještě dítě. Říkal jsi, že Bůh poslal Steva, aby ti pomohl. Teď můžeš pokročit ve víře. Co třeba verš, že právě Boží vůle uzdraví? Fyzicky to je vyloučeno. Mám poškozenou míchu. Musel by ji spravit. Kdo z vás je trpící? Kdo z vás chorý? Ať se modlí. Vzývá Boha, aby ho uzdravil, a jeho modlitby příští-li z víry, ty ho uzdraví. Johnny, věřím, že se uzdravíš z Boží vůle. Bože, uznáváme, že tvá je moc běh věcí řídit. Johnny a já věříme. Věříme tvému slovu, Otče, že všechno se stane možným pro ty, kdo žijí ve víře. Ve jménu Pána Ježíše, prosím tě, uzdrav Johnny, abychom ti mohli sloužit ve tvém království. Amen. Amen. Třeba se to nestane hned. Zavolám ti. Dobře. Ještě nevolalo. A už týden nepřišel. Ty o tom nechceš mluvit, viď? Snad za 20 let. Domlouvám rukám a prstům, aby se pohnuli. Ale neposlouchají. Myslela jsem, Bože, že se proslavíš tím, že mě postavíš na nohy. Vím, že věřím opravdově a hluboce. Asi máš jiný úmysl. Ale já v tebe doufám. Ať je to cokoliv. Zašla jsem příliš daleko. Zpátky už se nevrátím. Jay!
Co je? Pojď sem. Pojď sem, rychle. Co se děje? Zmizely moje obrázky. Táta si usmyslel, že budeš mít výstavu. Výstavu. Má aspoň někdo rozum k téhle rodině, který idiot to vystaví. Táta už někoho našel. Snad nikdo nepřijde. Proč by se tam strkali, jak si věli? Je to v restauraci. Tak poslyš, ne abys křičela, až tam přijdeme. Dala jsem tam všude cenovky. Cože jsi? Ty chceš, aby se nejen dívali, ale i kupovali? Oh, hoďte mě rovnou pod nákladák. Tady je moje vizitka a zavolali mi, jak na výstava skončí. Tady Eden Berts, kulturní magazín. Sešli jsme se s otcem Johnny Erikssonové nové místní malířky, která ochrnula na všechny končetiny. Pane Erikssone, kdy začala Johnny kreslit? Děkuju, pane Verci. Má dcera měla v 17 letech nehodu a potom jako součást léčby a rehabilitace bylo i malování. Krásné růžičky. Jsou pro mou dceru od starosty. Představte si. Johnny, koukej, je tu táta. Ne, Jay, já nechci dovnitř. Fajn, přesto půjdeme. Jen co začnu hýbat rukama, už krknu. Johnny, co byste řekla všem divákům, kteří sledují náš kulturní magazín? Moc ne. Ty růžičky jsou od tatínka, Johnny? Totiž ne, jsou od starosty, pletu se, jsou, promiň. Na tom nezáleží, nám se tu všechno líbí. Ano, mě taky. Správně, tady je kulturní magazín Eden Berts. Co je, Johnny? Myslela jsem, že přijde Don. Neviděl jsem ho. Tati, je to skvělý. Jsme hrdí na tebe. Aha. Za kolik se prodalo? Skoro za $1,000. Jestli výstava potrvá týden, tak se prodá všechno. Tvoje slavnost. Dlouho jsme na ní čekali. Proč to dělají? Jen nebuď tak skromná, seš totiž dobrá. Já slyšela manžele, co se vrátili z Evropy a hádali se, do kterého pokoje a kam si pověsí tvůj obraz. Nejlíp do koupě. Ten se mi líbí nejvíc. Co říkáte? Já vím. Dal byste pryč tu cenovku? Ten totiž není na prodeji. Ani za tu cenu? Moji přátelé někdy trochu přehánějí. Jak jste to dokázala? Zajímá mě to. A vážně? Buď vám na místě povím zkrácenou verzi poručíku, nebo si najdeme volný stůl, jestli chcete poslouchat. Ale musíte zatlačit. Thank you.
A vy? Kdy jste absolvovala? V 67. Ano? Já taky. O tomhle nám nic nepřednášeli. Ne, to ne. Ve škole tomu říkali současné společenské problémy. Přesně tak. Milion otázek, ale život dává jen málo cenných odpovědí. Někteří z nás šli na univerzity. My jsme šli do Vietnamu. Někdo přežil, někdo zahynul. Jiní si odnesli jen zranění. Nikdo nám neřekl, že svět je chatrná stavba. Vám ano? Já vím jen jediné. Vím, co mě dalo dohromady. A co to bylo? V noci spím. A dost se směju. Víte, pokud opravdu existují nebesa a Ježíš zemřel na kříži, aby překlenul propast mezi námi a Bohem. Stojí za to poznávat ho i jeho učení. Je třeba proniknout k němu. I pro vás. A radši bych byla upoutaná s vírou v něho, než na nohou a bez víry. Nikdy jsem si to tak jasně neuvědomila jako teď. Možná, že klamu sám sebe. Dám vám svůj hlas. Odvezl byste mě zpátky. No ne, to je v pořádku. Johnny. Prosím tě, Jay. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Jay. Viděl jsem tě ve zprávách. Byl jsem na tebe pyšnej. Bylo to fajn, ale už to nikdy neudělám. Johnny, chci ti říct, jak jsem na tom. Já to dobře vím. Nechoď kolem horké kaše. Johnny. Na severu ve velkém ústavu potřebují nového ředitele. Záleží mi na tom. To je hrozné. Kdy odjíždíš? Večer. Umím to s mládeží. Mám hned nastoupit. Mohu se zeptat něco bláznivého, než odjedeš za významnějším posláním? Ovšem. To naše zbližení. To tedy bylo zkouška charakteru nebo experiment? Ne, Johnny. Líbat tě, zblížit se a sdílet s tebou život pro mě bylo všechno. Bylo to krásné. Jsi ta nejpřitažlivější žena, kterou znám. Problémy s drogami tě trápí víc? Johnny. Všechno bylo tak přehledné.
myslel jsem, že jsem pochopil Boha. Znal jsem vždycky odpověď, ale teď jsem samá otázka. Bůh nám neodpoví na všechno. Ztratil jsem rovnováhu, úplně jsem ji ztratil. Johnny, budu tvůj přítel. Mnohé ses přetrhá, ale chci být tvůj přítel. Ta mládež v ústavu má velké štěstí, že tam budeš. Nic mi není. Stále ještě cítím. A vím, že žiju. Chci teď být chvíli sama. Rok 1979. Víte, jednou se mě někdo zeptal, jak jsem dokázala sebrat síly k životu. Dnes nevím, co říct víc, než to způsobil Ježíš. Já jsem neznala moc Bibli, ale uvědomila jsem si, že to byl Bůh. Sesbíral střepy mého života a vytvořil něco velmi krásného. Dnes už vím, že Bůh ve mně vytváří něco, co bych sama nikdy nedokázala. To neznamená, že chápu úplně všechno, ale já vím, že kdo zná odpověď, ten umí čekat. A musela přijít tahle osobní zkušenost, abych poznala, že postižení se vyskytují v nejrůznějších podobách. Vždyť rozvrácené domovy, zlomená srdce, břímě pochybností, hluboké osamění, uzavřenost do sebe sama, mohou člověka omezovat stejně jako invalidní vozík. Znám ty pocity, ale zároveň vím, že Ježíš zemřel na kříži, aby nás vyléčil. Když jsem si představila Ježíše přibitého na kříži, protože mě miloval, ačkoliv jsem o něho nedbala, teď vím, objevila jsem něco cenného. Nebe bude rájem. Boží vůle nám dá novou duši a nová těla. A Bible slibuje, že se z něho budeme radovat navždycky. Nemůžu čekat. Chci předstoupit před Boha na vlastních nohou. Chodit a pracovat. A pracovat vlastníma rukama. Zvednout vysoko paže a zvolat do celého vesmíru, že Ježíš Kristus je tím, za koho se vydává, že je pravým synem Božím. A to je teprve začátek. Kdybych se jednoho dne nerozhodla, že si zaplavu, bylo to v létě 1967, já vím, že bych tu neseděla a nemluvila k vám o slávě Boží. Ale jsem tady. Děkuji za pozornost.
so sailing like a cloud upon the wind, free and strong to carry on. Until the journey's end, each mile I put between the past and the future in your hand. I learn more of your providence, and I find out who I wanna thank you for the gift of your son and for the mystery of prayer and for the faith to doubt and yet believe that you're real. Of your world are the questions of my days. I search them now to understand the wisdom of your ways. Jesus walks before me and clearly marks the path to guide me to the Father and to peace at last. Of your son and for the mystery of prayer and for the faith to doubt and yet believe that you're really there. Yes, you're really there. Věřím tomu, co stojí v Bibli, že skrze Ježíše vede cesta k poznání Boha. Nesmírně chybujeme, když nakládáme své hříchy na jeho bedra. Pochopit ho znamená dospět k Bohu, k vysvobození, což je nejdůležitější rozhodnutí, jaké člověk může udělat. Dává nový rozměr naší lásce, odpuštění a mír. Modlím se, aby ses k němu co nejdřív přiblížil. Ne proto, že najdeš klid, ale pravdu.